potřebuje odmalit. On mi dělá jenom o tom. Se dá udělat i s tou konzolí, kdyby pán má zájem. Chtěl by třeba s nějakou tou střížkou nebo s ničím. Střížku nepotřebuji, já to mám zavěšený ve zvoničce. Jo, já potřebuji, a mám tam teda tuto motor a potřebuji, to mi dělá jenom motor, jo? Jo, pán má, No tak, já bych... Vole to víceméně desítka, tohle to je 15 už, jo? Jo. Asi. Jo, to bude, ano. Tady budeme zpátky, ne? Jo. Asi by bylo nejlepší. No, co to je? 60? 50? 50?
A je to hodně špatně nebo hodně dobrý? Máte dát pálit, tak je to hodně dobrý. Co začíná být? A co máte nejlepší? Mangalice, to je asi nějak maďarská. To je z Maďarska. And then I started feeling high on it.
Dáme. Vždy jiný, jestli bych mohla.
Thank you.
Ještě můžu čekat.
domácí Česi. Dobrý den. Helejte, helejte, takhle já to strčím. Určitě. Thank you.